A prohrála úvodní zápas na turnaji stejným poměrem jako Lucie Šafářová. Petro, jak byste charakterizovala svůj výkon? Těžko asi popsat. Ten první set nebyl úplně ideální. Přišlo mi, že se spíš tak nějak rozkoukávám a nevěděla jsem, o co moc běží. V tom druhém setu to bylo lepší a měla jsem šanci na to, abych to dotáhla do třetího a tam se o to poprat, ale bohužel jsem to nedotáhla. V tom prvním setu opravdu chyběla tak trošičku jiskra v oku. Čím to? Těžko říct, no, já jsem se cítím tak nějak zvláštně, takže těžko říct, jak to popsat, ale jsem ráda, že ta jiskra aspoň přišla v tom druhém setu na chvíli. Zvláštně po zdravotní stránce? No, tak nějak, já myslím, že to tělo není úplně asi v nejlepším pořádku, takže s tím trošku taky boju, ale to nevadí. Chybí fyzické síly? Tak bohužel fyzické připravenosti jsme moc nedělali, nějakých extra cvičení a běhu a tak, takže asi i to šlo trošku vidět dneska. Nutí to pak hráčku jít více do rizika a ukončovat rychleji ty výměny? Tak já jsem tak nějak cítila, že asi nějaké dlouhé výměny s NG hrát nebudu moc, takže jsem se snažila trošku do toho víc chodit a třeba jít dřív i na síť a snažit se tam trošku něco předvést, ale bohužel někdy to vyšlo, někdy ne a výsledek je takový, že jsem prohrála, takže asi to úplně nevycházelo. Progres nastal ve druhé sadě, zlepšení výrazné v tom utkání. Je to aspoň příslib do dalších zápasů? Je to určitě lepší, musím to brát pozitivně, že ten druhý set opravdu byl mnohem lepší a turnaj pořád není ztracen, takže já půjdu do dalšího zápasu naplno. Jak hodnotíte atmosféru? Podporu jste měla lepší v ledišti než vaše soupeřka, alespoň se zdálo. Tak já myslím, že na to asi moc nehrajeme. Já si myslím, že mohlo trošku přijít ještě víc lidí, ale jinak ta atmosféra byla super a kurt je hezký a světla všechno, takže je to fakt hezký turnaj. A kurt je rychlejší než v loňském roce, jak to na vás působilo v tom prvním duelu? Myslím si, že trošku asi jo, ale není to nic extra rychlého, i tak, ale myslím si, že pořád je trošku rychlejší než v loňském roce. Co se týče losu, tak je jasné, že ve středu budete hrát proti Lucii Šafářové. Bude to ryze český souboj, který hodně napoví do budoucna. Napoví, já myslím, že ten zápas asi obě budeme hrát tak, jako by byl poslední tady na turnaji, protože nám hodně řekne o tom, jak ten turnaj se bude vyvíjet pro nás asi dále a uvidíme. Myslím, že obě tam půjdeme, abychom vyhráli.